V předchozí kapitole jsme se zabývali dobře uspořádanými množinami. To jsou takové množiny, že transfinitní rekurze je schopná přeběhnout přes všechny její prvky, i když daná množina nepokrývá celý svět transfinitní rekurze. Můžeme mluvit o tom, že některé dobře uspořádané množiny jsou delší než jiné. To znamená, že na nich bude transfinitní rekurze v jistém smyslu běžet déle. Na úvod tohoto dílu se blíže podíváme na tohle srovnání. Uvážíme dvě dobře uspořádané množiny a spustíme na nich transfinitní rekurzy současně. Takže na obou množinách současně založíme základ a rekurze, současně provedeme první izolovaný krok, druhý izolovaný krok a tak dál. Zastavíme v okamžiku, kdy je jedna z těchto množin celá použita. Buď je rekurze zaplnila celou druhou množinu, a vlastní počáteční úsek té první, nebo naopak, první množina je celá proběhnutá a zbyly některé rysy té druhé, nebo ta transfinitní rekurze proběhne obě dvě celé množiny současně. Taková současná rekurze nám dává dokonce něco víc než jen výsledek. Pro každý zpracovaný prvek první množiny, tu je odpovídající prvek do druhé množiny. To znamená, že můžeme množiny proti sobě zarovnat tak, aby opravdu vypadaly stejně. Tento vzhled až na urovnání, čili ona délka v transfinitní rekurzi, se měří takzvanými origináleními čísly. Storučně originály. Ukážeme si ještě jednu variantu, jak se na záležitost dívat. Když existuje pádování mezi dvěma dobře uspořádanými množinami A a B, které zachovává uspořádání neboli se nekříží, říkáme, že jejich typ je stejné originálení číslo. Existence takového pádování je ekvivalentní tomu, že lze dané dvě množiny zarovnat pod sebe bez přehazování prvků. Když ale na druhou stranu můžeme takto popádovat množinu B jenom s vlastním počátečním úsekem množiny A, říkáme, že typ A je větší než typ B. Možná si všímáte podobnosti s kardinálními čísly, která jsme probírali v kapitolách 2 a 3, tak se na to podívejme. Je to podobné, ale si dost odlišné. Říkáme, že množiny A a B mají stejnou mohutnost, když mezi nimi existuje perfektní párování. Tentokrát se ale nestaráme o uspořádání těchto prvků. Můžeme množinu A přeuspořádat a stále reprezentuje tu samou neuspořádanou množinu té samé mohutnosti. Uspořádání je v tuhle chvíli pro nás jenom pomůcka, jak ji vyobrazit. Nemusí nějak reprezentovat vnitřní strukturu dané množiny. Na druhou stranu, originály měří uspořádané množiny a nesou tak informaci o uspořádání. Takže když chceme zachovat originální typ, můžeme z prvky to trochu hýbat, ale nesmíme je prohazovat. V konečném případě to vychází na stejno. I když proházíme prvky konečné uspořádané množiny, originální typ se nezmění. Stále je to pět čárek v řadě. Takže konečná originální čísla jsou pro nás stejná jako konečná kardinální čísla, čili přirozená čísla. Originální typ téhle množiny je 5. Ale v nekonečném případě můžeme v celku snadno přeuspořádat do přeuspořádanou množinu a dostat do přeuspořádanou množinu jiného typu. Kardinalita je sice stejná, ale originální typ se změnil, to proto, že musíme vyzkoušet všechna možná párování, abychom se ujistili, zdali nemají dvě množiny stejnou mohutnost. To není nutné v případě originálního typu. Existuje jenom jedno možné uspořádání mezi množinou a počátečním úsekem, které respektuje uspořádání. To, které vypadne ze souběžné transfinitní rekurze. A dále máme různé motivace za abstrakcí velikostí množin a originálních typů kardinální čísla jsme zavedli, abychom mohli studovat velikosti rozličných běžných množin, jako jsou přirozená čísla, celá čísla, racionální čísla, reálná čísla a tak podobně. Ale účelem originálů není klasifikovat existující dobře uspořádané množiny. Spíše jde o to, vytáhnout z dobře uspořádaných množin jejich podstatu. Chceme se zaměřit na to důležité, tedy na samotné dobré uspořádání, a nezajímá nás jeho nosná množina. Takže od teď budeme používat originály na místo dobře uspořádaných množin. Budeme je kreslit úplně stejně a jejich význam bude prakticky stejný. Jenom mějte na paměti, že to uspořádání je to jediné důležité a že se originál nezmění, když mu to trochu pošolíkáme jeho risky. Teď zkusíme takto trochu cyklickou úvahu. Sestorujeme originály pomocí transfinitní rekurze. Základ rekurze bude prázdný originál nula. Nakreslíme si ho jako prázdnou svorku. Je to trochu zvláštní dobře uspořádaná množina, ale technicky je všechno v pořádku. Prázdná množina opravdu neobsahuje nekonečnou klesající posloupnost. Izolovaný krok spočívá v přidání jednoho prvku na konec předchozího originálu. Tuto operaci nazýváme plus 1. Takto vzniknou originály 1, 2, 3, 4 a vůbec všechna přirozená čísla. Limitní krok pak bude tzv. suprémum všech předchozích hodnot. Abychom si ji mohli definovat, vrátíme se k myšlence zarovnávání originálů. Když máme dva různé originály, tak jeden z nich vlastně reprezentuje jen počáteční úsek toho druhého. Suprémum je operace, která originály takto zarovná, a následně je sloučí do jednoho. Takže supremum dvou originálů není až tolik zajímavé. Výsledek je prostě jenom ten větší originál. Jenže tahle definice zarovnat do doleva a sloučit dává smysl i pro nekonečné množství originálů. V našem případě vezmeme přirozená čísla, co by originály, zarovnáme je doleva a sloučíme je. Pro reprezentaci výsledného originálu byla zvolena množina přirozených čísel, takže jej nazýváme omega. Pak pokračujeme dalšími izolovanými kroky a dostáváme omega plus 1, omega plus 2, omega plus 3 a tak A v limitním kroku opět použijeme supremum a dostaneme originál, kterému se nepříliš překvapivě říká omega plus omega. Technicky bychom tedy měli vzít supremum všech originálů, i těch konečných, ale nespůsobí to žádný rozdíl a nevešly se nám na obrazovku. Jako není to něco, čím bychom mohli stavět obrovské originály, protože pro dlouhý výsledný originál v první řadě potřebujeme dlouhou dobře uspořádanou množinu, na které rekurze poběží. Ale jde o to, že se nám povedlo očíslovat prvky dobře uspořádané množiny originálními čísly. Originály ve skutečnosti můžeme potkat ve dvou rolích. Buď reprezentují originální typy dobře uspořádaných množin, anebo indexují jejich prvky. Na tuhle korespondenci se dá nahlížet více způsoby. Z konstrukce například vidíme, že na pozici originálu omega plus 3 dojdeme od rizky 0 přes omega izolovaných kroků plus 3 další. Takže tento indexový význam originálu vlastně počítá uspořádaný počet izolovaných kroků od risky 0. Nebo taky můžeme tyhle izolované kroky stotožnit s jejich počátečními body. V takovém případě se na originál omega plus 3 díváme jako na počáteční úsek nosné množiny a bod přiřazený danému originálu je následník tohoto počátečního úseku. To je trochu odlišné od řadových, čili originálních číslovek v přirozeném jazyce. Může to být trochu matoucí. Když mluvíme přirozeným jazykem o čtvrtém prvku, myslíme tím, že vezmeme počáteční úsek o čtyřech prvcích a vybereme si ten poslední. Jenže takový přístup v teorii množin nemůže moc dobře fungovat. Některé počáteční úseky, jako třeba omega, vůbec poslední prvek nemají. Proto je vhodnější stotožnit počáteční úsek s jeho následníkem, který určitě existuje díky dobrému uspořádání, i když to na první pohled může působit trochu nepřirozeně. Dobrá, originály můžeme vnímat ve dvou významech. Buď to, co by typy dobře uspořádaných množin, nebo jako indexy. Ale čeho přesně indexy to vlastně jsou? Ukazuje se, že na to moc nesejde každý originál lze vnímat jako index někde, v kterémkoliv větším originálu. A když nás zajímá, jaký bude výsledek transfinitně rekurze, třeba v bodě 4, je nám docela jedno, jak dlouhá bude celá nosná množina, na které rekurze poběží. Výsledek bude vždycky čtyři izolované kroky od základu rekurze. Takže je lepší se na originály dívat jako na indexy v univerzálním dobrém uspořádání. Ordinály tvoří svět transfinitně rekurze, co by jeho jednotlivé body. Tenhle svět je neomezený. Z jistých důvodů, které budeme blíže rozebírat v kapitole 8, si ani nemůžeme sestavit množinu všech originálů. To nám ale nebrání ve spuštění transfinitní rekurze, která proběhne všechny originály. Na konci tohoto videa si ještě podíváme, jak indexový pohled na originály souvisí s operací Suprema Kterou jsme si před chvílí ukazovali. To je ta operace, která vezme několik originálů, zarovná je doleva a sloučí je. Popravdě jsme ale zavedli supremum trochu nestandardním způsobem, protože jsme to tak zrovna potřebovali. Obvyklé zavedení Supréma vypadá následovně. Vezmeme si nějakou podnožinu reálných čísel, například uzavřený interval od minus 2,5 do 2,5. Tahle množina má svoje maximum bod 2,5. Ale ne každá množina v reálných číslech má maximum. Třeba ten samý interval, ale otevřený žádné maximum nemá, protože bod 2,5 prostě neleží. Ale je to skoro maximum, jenom je bohužel těsně mimo tu množinu. Tak to nazveme supremum, jakousi náhradu za maximum. Přesná definice může vypadat takto. Když má množina maximum, je suprémum ono maximum. Když žádné maximum nemá, je suprémum první prvek následující za celou množinou. A tahle definice funguje i pro originály. Suprémum množiny originálů, na které se díváme jako na indexy, je buď ten největší index, pokud je k dispozici, nebo index následující těsně za celou množinou. V dalším díle se podíváme na sčítání a násobení ordinálů a zjistíme, jestli může želva dohonit Achila. Na schleb příště!